Takže já bych v první řadě se vrátil k tomu prvnímu bodu, kdy pan Schubert zmínil, že dopravní skelet vnitřního a vnitřního kruhu nesouvisí s tou rychlostí přepravy veřejné. Tak to je jeden z těch bodů, kdy právě říkáme, že v případě, že chceme například zavést mýtný systém, který samozřejmě výrazně omezí právě těch 70% automobilové dopravy v centru města, tak je samozřejmě nutné v první řadě umožnit všem automobilům, aby měli tu možnost buď zastavit na okolních nebo okrajových částech města a použít P+R parkoviště, anebo případně tu město objet tak, aby ho v podstatě nemuseli projíždět centrem. Takže to je jenom k tomu prvnímu bodu, kdy v první řadě tedy chceme dokončit tyto dvě části, tyto dva dopravní skelety, fakt tu chvíli můžeme samozřejmě zavést právě to, co bylo řečeno, ten mýtný systém, který může výrazně omezit automobilovou dopravu právě proto, že si mnoho Pražanů rozmyslí, jestli bude chtít platit pro vjezd do centra města. Co se týče zrychlení automobilové dopravy, tak nabídka nebo technologie 21. století nám umožňují poměrně velké portfolio, ať už moderních telematických zařízení, které můžeme využívat, ať už na systému GPS nebo připraveného systému Galileo. To znamená, můžeme spolupracovat nebo v případě nákupu těch nových vozů je třeba přemýšlet i nad tímto systémem a zavedení právě preferencí, to znamená využití toho, že když přijíždí autobus, tak se v podstatě má preferenci tu zelenou barvu na jednotlivých semaforech tak, aby v podstatě byla přednostně prioritně pouštěna tato doprava. Co se týče v podstatě dalšího možného systému je využití vyhrazených pruhů, ale zde bych taky byl trošku opatrný, teďkon jsem slyšel od pana radního Steinera velmi zajímavý návrh, že poté, co bude otevřen část vnějšího okruhu, tak hned ta, co se týče jižní spojky, bude ten třetí pruh, který byl dnes vyhrazen pro kamiony, bude vyhrazen pro autobusy, který tam dneska žádná linka zavedena není, což jako nedokážu si představit, že zase vymýšlíme nějaký náhradní vyhrazený pruh pro veřejnou dopravu, aniž bychom tam jakoukoliv linku dneska měli. Takže to jsou přesně ty nekoncepční řešení, které v současné radnice nabízí. Takže ano, jsem samozřejmě, nebo vůbec je možné uvažovat o zavedení vyhrazených pruhů, ale jenom tam, kde opravdu dneska ta veřejná doprava je plně, její kapacita je plně naplněna tak, aby jsme opravdu mohli uvolnit a zrychlit tu veřejnou dopravu pro současnou přepravu a ne, že někdy za 5 let, až tam tedy zavedeme dalších 15 linek. Co se týče další možného řešení je vyhrazení přímo celých ulic pro MHD. Bylo to řečeno také v tom prvním bodě, to znamená nejenom pro pěší, ale samozřejmě i pro používání městské hromadné dopravy. Děkuji vám.